Pan Blahut slaňující. První fáze sestupu je zahájena sestupem. Skála je to vysoká. Pohleďme. Natáčím. Až sem vede skála. Až sem dolů. Je to docela brutál. Má to asi jenom 25 metrů. Tak Honzo, dělej! Máš na to 7 minut a 40 sekund. Než tím popcorn. Jo. Ve chvíli, kterou máme volnou, tady zkusíme najít letadlo, který se nachází. Přesně zde, ano, vidíme, jsou to linky Emirat Airline. Takže, teďka se máme střetli s jinou linkou. No, ale Honza už začal slaňovat, ty. A Honza už začal slaňovat, tak se přesuneme zpátky k našemu hlavnímu aktérovi. Ano, tak jak je vidět, Honza na slanění potřebuje dva kusy lana. Jednu půlku a i druhou půlku. Ano, a teď se blíží k oknu. A srabácky to veme okolo. Ano, nezapomene vzít expresku. Ano, to, co si zrká vzadu, tak to je expreska. Tak, a pokračujeme dále v sestupu. Musí vycvakat ještě tuhle expresku. Potom půjde tudy, tady tu expresku ještě taky vycvakne a ještě tady je jedna, tady. Ano, tak, jak to vypadá? Ano, už se blíží. Vycvakává. A ještě kousek mu zbývá. Ale už je v půlce skály. Poslední expreska. A nyní volný sestup dolů. Role.